Čau, tady Tomik, Štěpán. A omlouváme se, že Maty tady není, protože je nemocný. Já jsem tady teďka nově a příště tady budeme snad všichni tři. Tomik, vám chce ještě něco říct. No a hlavní je to, že dneska máme nové překážky. Ano, můj teďka nám postavil překážky, doma na tom pořád pracujeme. Takže já teďka předávám slovo Štěpovi a můžeme pak jít si to představit. A pak ukážeme nějakou jízdu. Štěpa tady po 3 videích nebyl, což jako nebyl na žádném videu. Dneska to teda bude, že bude na videu. Jo a pořád, Sutislav Chytrej, můžete sem přijet. Takže teďka vám Tomik ukáže, jak ukáže vám ty nový čampíky. Čampíky, no. Takže teďka právě půjdeme, tohle to všechno znáte, jo, tady drupíky a takový, ale máme tady nový dva, který teďka ukážeme. Ano, samozřejmě hned to je ukážeme. Tady to už znáte, že jo, to je klasika. No to je klasika. A tady tady je ten nový drupík. První drupík, který vyrobil můj teďka. Dali jsme se s tím strašně obrovskou práci a nemusíte furt kupovat nějaký dřevo. Stačí si říct svoje z domu a máte to. Tak pojďte za mnou. Tady to poznáte, jo, prostě jedete. Klasika, no. Tady dropík. Tamhle vidíte, znáte. Tady šišky. Já nevím, jestli už se zmiňovali šišky, to nevím. Ano, zmiňovali jsme šišky. Tady to. Je ten největší dropík, co tady potkáte. Jo, tady takhle, cesta se tady takhle ruší. A vy to prostě takhle jako jumpnete. Je, moc se omlouvám, že mám Štěpovu helmu, protože moje helma se rozbila. Ale nevadí, tak se mi prosím vás nesmějte, že mám tu Štěpovu. Tak já jedu tu profi jízdu, jo? Takže já už jsem tady kolem a jdu na to. Takže to pro to video je dneska všechno. Doufáme, že jste si to užili, tohleto video. Zhledujte, bude vydaný až zítra. No a teďka předávám slovo Štěpánovi. A já bych vám chtěl říct, že kdyby se vám toto video líbilo, byli bychom rádi za like a odběr. A follow. A follow, no. A